Francouzka ze Střelec A5. Asi chtěl bývalého překvapit Christopher. Tak po B4 s myšlenkou kůň B5. A snahou dostat se na pole D6 koníčkem. Asi taková, myslím si, že základní myšlenka je zahrát jezdec B5. A potom, já nevím, jestli teď se hraje C3 nebo Střelec D2. Aby se prostě dostal na to pole CES, na pole D6, tak musí být pasivní a Bílý má aktivní pozici, já nevím, teorii neznám, se omlouvám, jestli to je myšlenka nějaká taková základní. Kuň B5, Bílý zahrál CD4, kuň B5, střelec C7, F4, to bude asi teorie, všechno ještě. Vzal. Bílý obětoval pěšce za dvojici střelců a aktivní pozici, ten černý musí řešit problémy toho krále, protože po rošádě určitě musí zvážit, musí zanalizovat problém na oběti typické na H7. Nevím, jestli to je korektní, ale tohle vždycky musí si dát pozor, protože na G8 to asi moc nepůjde. Tady asi bude nějaký asi věže v 3, bude asi úplně bez počítání, nejjednodušší. Možná může uhnout králem na G6, nebo na háš na G6 a ještě to bude, může se hrát. To dáma D3, F5, nebo kůň F5. Tohle to až tak jasná pozice být nemusí. Samozřejmě Bílý nemusí obětovat, černý zahrál H6. To by to byla figuru, takže bydlo jsou, ale to on vrátí. Král H1, rošáda, dama E2. Takže Bílý se nějak pomaličku vyvíjí, má pěšce méně. Já si myslím, že pozice černého je v pohodě. Ale samozřejmě musí už začít něco hrát, což vlastně Bílý připravuje vývin těch figur G4. Černý zahrál F5, 6 vzal. Teď přišlo B5, aby získal pole E5. A taky už chce dobrat pěšce na D4. Opětová pěšce na F4, šach, král H8, pěše 1. No teď všechny ty figurky bílého hrajou a černého teda čeká dost nepříjemná obrana. Jak vidíte, kůň F6, střelec D4, teď visí už ta baterie. Vypadá to hodně nepříjemně. Tady to je špatná, podle mě. Tady stojí na prohru ten černý. To teda se velmi rychle rozsypalo. Ten Bílý má obrovský tlak. Jezdec G5. Elegance, tak podíváme se, o co jde. Kdyby teda vzal H král G5, tak se mrknám, co by se stalo. Takže tady asi stačí vzít na F4. A po střelec F4 například vezme na F6. Takže on hrozí dáma H6 mat. Ale nemůže vzít na F6, protože je dáma H6. Takže to je asi jednoduché řešení, proto to nevzal a zahrál věž F8. Bílý vyměnil a kůň E6. Vidlička. Teda střelec D2 po věž E8. Přijde střelec F6, kdy nemůže vzít na E6, to je mat na H7 a po G6 je zase mat. Takže zahrál střelec D2, kůň F8, zebral A1 a střelec F6. A vzdal se, protože má figurku méně, teď ten černý nemůže dobrat na F8, nemát. A ani na F6, protože tam bude asi problém podobného rázu, tahem dáma krát H6. Takže Kopal se prosadil, ale myslím si, že to zahájení by mě opravdu zajímalo, nakolik je to korektní. Nějaká kompenzace tam je, ale rozhodl se správně pro ten typ pozice, které černému nevyhovoval. Přece jenom ještě obrana je velkým problémem. No. To je vysoké úrovně. Dostat se na tu vysokou úroveň znamená prostě se umět bránit. Christopher je mladý kluk a stále ještě si myslím, že tady má prostor velký.
protože má obrovský talent. Aspoň co jsem viděl partie, je to velká naděje slovenského šachu. Opravdu si myslím, že z něho může být vynikající hráč, ale tady si myslím, že se ještě ukázala ta neskušenost a ještě určitě ho čeká v té obraně ještě hodně práce. Já to můžu říct z vlastní zkušenosti, protože moje úroveň je v současné době někde podle Ela jako u Christophera, ale já do takových pozic záměrně nechodím. Já takhle skoro nikdy nestojím. A radši stojím trošku hůř, ale v nějaké strategicky vyjasněné pozici, ale nedávám prostor těm hráčům se dostat mi na krále, protože tam jsem slabý. Takže to je prostě samozřejmě správně, ta cesta je mladého kluka učit ty pozice hrát a příště už je ubrání například, ale je dobré to hrát, ale na té obraně to je největší práce. No.